Ahoj, zdraví vás Petr Ledvina z WorkSafety.cz. V tomhle videu vám představím produkty, které za nás jsou jako vhodný dárek pro vejškaře k Vánocům nebo i třeba k narozeninám, je to jedno. Vybrali jsme tady za nás podle mě ty top produkty, které udělají radost k jakýkoliv příležitosti a tak podobně. Začneme. Za mě rozhodně radost uděláte dobrou kvalitní přilbou od Pecla, Vertex Ventkou nebo i jiným typem, barvičky, velká škála, nebo přilbou Zero. V tomhle tom je to Pinnacle Exo, u nás nový modely, samozřejmě k čelovkám kompatibilní, primárně k peclovkám, ale i k těm Zerům jsou dobrý Pixy, je to pracovní průmyslová čelovka Pixa 2 nebo Pixa 3. Dále, co určitě pro ten lanovej přístup je důležitý, jsou postroje. Astro od Pecla je za mě takový Porsche mezi postrojem a integrovaný hrudní blokán, ten D-ring sklopnej, komfortní, lehký, multifunkční. Nebo naši limitovanou kolekci Ropehall, která je vlastně, je to postroj od Singáče, expert 3D ve speedu s rychlosponama, ale udělali jsme ho v naší limitované kolekci, takže je to černá varianta s červeným lemováním. Takže pokud máte rádi náš brand Ropehall a máte rádi tyhle barvičky, tak ten postroj je ideální pro vás. Dál určitě, co každý vejškař ocení, je dobrá slaňovací brzda, v tomto případě IDčko od Pecla, skvělý dárek taky může být. Backup Asaplok od Pecla, včetně je to Access, Asabsorber Access, je to vlastně kompatibilní tlumič pádu pro Pecl Asaplok. Dál za mě super věc, Progress Adjust od Pecla Ypsilonko. Skvělý při používání v lanovém přístupu. Další věc na pracovní polohování. Každý vejškař rád ocení Grillona na pracovní polohování, na 8 Climb a na podobné věci. Tak a samozřejmě i třeba nějaká úplně malá drobnost udělá radost. Čepice od Rock Exotiky. Dokonce ji mám i na sobě. Tak, teď se přesunu dopředu. Máme tady ještě Vaky, poměrně nový od Pecla, bukety 45, 30, 15. Dělají se v těchto třech barvičkách, žlutá, červená a černá. Každá ta varianta má tři tyhle ty barvy. Ty vaky jsou dobrý na uložení lán, materiálu, lezeckých cajků. Dokonce i ty větší mají popruhy na záda, takže se dají nosit jako baťoch. I tenhle ten střední a tenhle ten maličkatej má jenom dvě tyhle ty poutka. Dále, kdo má rád pořádek ve svém lezeckém vybavení a je to takový ten puntičkář, tak pro něj ideální je CrossPro od Courantu, což je takový rozkládací bag nebo vak, který má kapsičky, můžete tam nacvakat karabinky, ty věci uložit, takže to je taky skvělý pomocník. A neposlední řadě je důležitá věc i pohodlí při práci. Dobrá lavička v lanovém přístupu je k nezaplacení. Takže osobně ji používám, tuhle tu od Adleridu, je skvělá, nepřekáží, kompatibilní s většinou postrojů, úzká, malá, skvělá věc. Tak a na závěr, pokud byste si vůbec nevybrali, anebo byste se o tom nechtěli tak nějak jako rozhodovat, tak doporučuji, máme i dárkový poukazy, jak na WorkSafety produkty vlastně v nějakých hodnotách, tak i na školení v Ropehallu a už to můžete nechat na tom dotyčným, když nevíte, co mu dát. Tak, jinak na závěr, všechny ty produkty, co jsem tady zmínil, jsou dole pod videem vypsaný nebo v článku, takže to tam najdete, takže nemusíte projíždět celý video. Takže to bylo k tomu, kdyby v poslední řadě klidně napište, zavolejte, poradíme, možná i ty vaše zákazníky nebo toho obdarovaného známe, tak víme, co by se mu třeba mohlo hodit a můžeme mu to přímo vám to doporučit na míru. Jo? Takže přeju hezký Vánoce, pohodu, klid, o nic jiného nejde, hlavně zdraví a u dalšího videa zase někdy ahoj. Thank you.